Chcete oplotit zahradu, pozemek nebo třeba chatu, ale nechcete investovat desítky tisíc do designového oplocení? Máme pro vás dobrou zprávu. I jednoduchý plot může být plně funkční, pevný a cenově dostupný. V tomto videu se podíváme na levné a přitom osvědčené varianty oplocení, které s trochou šikovnosti zvládnete i své pomocí. Nejlevnějším a zároveň nejoblíbenějším řešením oplocení zůstává klasické čtyřhranné pletivo. Snadno se montuje, nevyžaduje složitou údržbu a při správné instalaci vám vydrží řadu let. V naší nabídce najdete pletiva různých výšek a průměrů drátu, takže si snadno vyberete podle typu pozemku i požadované míry zabezpečení. Jak ušetřit ještě víc? Namontujte si plot své pomocí. Nebudete muset platit za práci, ale pouze za materiál. Máme pro vás hned několik tipů, jak montáž plotu zvládnout. Na našem webu najdete online návody, podle kterých plot postavíte raz dva. Náš YouTube kanál plný praktických ukázek. Dvakrát ročně pořádáme na našich pobočkách bezplatný workshop ukázky stavby plotů, kde veřejnost učíme, jak na stavbu plotu své pomocí. Návštěvníci akce si mohou stavbu plotu sami vyzkoušet nebo se na cokoliv doptat profesionálů. A pokud si nevíte s čímkoliv rady, jsme tu pro vás s online poradenstvím. Nechcete se do stavby pouštět sami? Žádný problém. Nabízíme i montáž plotu na klíč. Přijedeme, vše zaměříme a postaráme se o kompletní realizaci, včetně demontáže původního plotu. Kontaktujte nás pro bezplatné a nezávazné zpracování cenové nabídky.